Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování DLCčka na hru Assassin's Creed 3, které se jmenuje The Tyranny of King Washington. Epizodu první The Infamy máme dohranou a nyní nás právě čeká epizoda druhá The Betrayal. Why has Washington sent his men to raid the frontier? Washington? To find somebody. A native woman who tried to take it from him. Well, he will not find me by you. Oh! Get as far away from town as possible! Find shelter in the forest! Oya Nair sent us to collect the boughs of the Great Willow. To make the tea? Has she lost her senses? The tea's pitfalls overshadow its power. You must not do it. You will not succeed here. You survived. How astonishing. This time I'll make certain of your death. Mother! Washington. It falls to you to make good on your mother's mistake. Journey to the Great Willow. Climb her. Retrieve the virgin boughs in her canopy. Drink their essence and gain the power to fight. Bring down this mad King George. Oya Nair. Kill Arnold. Stop the destruction here. You must succeed. You escaped me once, but today you die. Find Benjamin Franklin in Boston. He can help you. We have to free him. Free him from where? Get you. Jo. Takže tu máme pokračování. No a nyní se nacházíme asi tady někde ve vězení. I've got a present for you, Your Highness. Present? I think you'll be rather pleased. A very thoughtful, Putnam. Do you know any of this, Mr. Franklin? No, it's news to me. What sort of present, General Putnam? The best sort. Come see. Rouse him! It's the one you blasted point blank in the village, sire. Really? He survived. Remarkable. Yes, well, I've captured one myself, sire. In the next cell. A savage who joined that traitor, Sam Adams. Have them both beheaded. Along with a score of citizens, taken at random, as an example to all. Random citizens? Isn't that rather harsh, Your Majesty? Harsh, sir? Is it harsh to defend our freedoms? Is it harsh to extinguish those who would enslave us? Mr. Franklin, I suggest you examine your commitment to the cause, sir. Yes. Yes, of course, Your Majesty. Have the scaffolds made ready. My liege. My liege. Let me připomnět Stronghold. I fear Mr. Franklin is going soft. See to it that this so-called rebellion is crushed. And I will consider rearranging just who is in charge. I already have a plan, my lord. As for you... Let's see how you survive with the loss of your head. Hmm? Carry on, Putnam. Yes, Your Highness. Stay sharp, soldier. To jo, to muž hrabě z jablka. Ten ve střehu moc nezůstane. No a koukám, tady máme nějakýho vězně, můžem s ním. No ten je z toho jablka úplně vytento. Vyhrabanej. You'll have a nice view tomorrow with your head up high on a pike and all. Don't you dare try anything. I've got my eye on you, I do.
Trošku tě znervozním. You'll have a nice view tomorrow with your head up high on a pike. Jo, takže evidentně odsaz nedělá nic jinýho. Over us he watches how a beacon watches. Jo, takhle. Don't you dare try anything. A teď zmizím, hele. Sleduješ mě? Help! He's escaped! I need help! What's going on? Shut up, you! Help! What's happened? He was there, then gone. There must be a hole or something. Děkuji ti, že jsi mi otevřel. Hey, anyone alive? Get me out of here. Tak to šlo jako po másle, dámy a pánové. Každopádně potřebuju nějaké zbraně. Takže si půjčím tady meč. Je, já ho nemůžu vzít, to si děláte srandu. No nic, pustíme tady fešáka. Ganondokon, alive. Oh, my friend, I cannot believe you are here. And you? They said you had been killed, along with your mother. The clan mother brought me to health. Ganondokon. I was unable to protect my mother. I was unable to save the village. I'm very sorry, Bonhagedo. It has been difficult here as well. I fight with Sam Adams' rebels, but we are too few and too weak. But hurry, get me out. Tohle je v podstatě Konrův nejlepší přítel, nebo v podstatě oni se znají od dětství, že jo, logicky, prostě jsou z jedné vesnice, nicméně. Počkám až do kecaj. Ale každopádně stalo se to, že v trojce se nepohodli a víceméně při souboji na život a na smrt Connor tady tohle zabil, že jo. A vzhledem k tomu, že tohle je alternativní realita nějaká, tak evidentně nic není tak, jak bylo. Akorát Connor si to pamatuje. Takže je pro něj opět překvapením, že se s ním zvedává. Otázka je, jestli zase nebude zabít. Tak jako matka, že jo. Matka umřela předtím a tentokrát umřela podruhé, kdy ji zabil Washington tým jablkem, že jo. Takže jako už teďka mám takový zvláštní podezření, že možná by se mohlo stát něco i tomuhle, ale tak doufám, že třeba ne. Tak jo, jak to můžu otevřít? Koukám, že nijak. Tíhle dva jsou zamčení, takže máme osvobodit Kanationa nebo co? Jo, a tady máme klíč, paráda. Thank you for getting me out of there. Get what you need, then we'll go. Tak, máme zebrat svůj luk a šípy. No, tak to je fajn, že mi to tady pěkně naservírovali, jasný. No a teď už jenom stačí chytře použít naši zbraň, kterou tady máme. K tomu, abychom se dostali na druhou stranu. Nepozorovaně zabijte tři stráže. No dobře, on zapíchl jednoho. Tak tohle není moc nepozorovaně. No nevím, jak toho... Aha, vlastně, máme aktivovat plášť, aby jsme k sakru. Potřebuji téčko. A teda Rko, pardon. A kdy to mám vybrané?
No a vzhledem k tomu, že mám docela dost života, tak můžu celkem jednoduše utíct. No ale to se mi moc... Ty brďo, on byl zabitej. Aha, tak to je ten průser. On nesmí umřít. Wait here. I will let you through when it is clear. No, toho jsem měl zabít já, jestli se nepletu, ale... Jak mám zabít nepozorovaně tři blbce, když tady ty jsou... Ah. King himself, here in Boston. Makes me nervous. It's our chance to distinguish ourselves in this. Makes I'm in a pickle. How's that? Commander Franklin wants curfew imposed at 10 o'clock. But then General Putnam told me to start at... Dobře, tak máme prvního. Meet my friend. Franklin is harsh, but Putnam is crazy. I'd better start at 9. Here? Could be. Nádhera. A už zbývá jenom třetí. Tak jo. To je parádička úplná. Ale musíte mít životy, že jo? Jo, jak mě mohl takhle vyhmátnout, hajzlík. Tak, mám ho. Jo, ale Kanan teď on dostává pěkně na prdel, takže musím... Musím trošku zasáhnout. Dělej, chytni ho. A ještě tohle. Tak, a je to. A ještě by bylo fajn, kdyby se vyléčil. Protože s těma HPčkama, to je jako těžký průser. Dobrá, vylezem nahoru. No, ovšem, když nás to tam pustí, taky nudy. Jo, to bude mnohem, mnohem lepší. Zdá se. Look at this rubbish we brought back. Useless. It's spoils of war now. I want it stopped. Now. Useful item. Tak jo, tři fešáky máme. No dobře, ale něco v té bedně bylo, že jo? A já to nemohl zebrat, protože mě to nepustilo. Co to je za bordel toto? No nic, nedá se svítit. What is that? From the Red Willow. That is how you can move as you do. You went on a sky journey. Yes. What are you doing? If we want to defeat Washington, I will need the strength from the animal spirits. No. I defied my mother to go on that journey. It is too dangerous. I have no choice. But you're risking yourself for nothing. Even with the help of the wolf, I was taken captive. You don't know anything. Every journey holds a chance of meeting a new animal spirit. Wait. Every journey holds a chance of losing yourself. I understand the risk. I will take the journey. Oh la la. Jo, per to do sebe. Nepoblinkáš se zase? Ježíš, to bude zase ta otravná pasáž, ne? Ale tak OK. Ty bude mít nějakýho orla. Jo.
Asasínský Eagle, why not? Když bude moct zabíjet nepřátele někde ve vzduchu, tak to bude fajn, najděte zvířecího ducha. Takže za ním asi bude muset vylíst. Otázkou je, kde se zase proberem, že jo? Protože pravděpodobně bych se nedělal, kdybych se objevil někde na věži kasáren, protože minule, když jsem honil jelena, tak jsem pak byl v nějaké té divočině a fakt jsem ho jako v reálu aj killnul, jo. Zachraňte všechny vejce, zbývající vejce 3 ze 3. Dobře. A dobrá. Uhoho, taková pěsťovka, dobře. Tady je. Ty dostaneš vždycky za ty uši tam, tyjo. Dobrá, to by nám šlo. Tak, vejce jsme zmákli všechny, zdá se. Což je dobře. Paráda, teďka jsme získali sílu tohle jestřáva, řekněme. Stisknutím Q aktivujete orlí let. To jsem udělal. Aha. Navažte dvakrát třemi... Cože? Jo, já se tam musím dívat kamerou, to pak jo. Takže jinak. Hop. Hop. To jsou věci. Když před dopadem stiskněte Q, můžete navázat orlým letem. To už bych měl splnit, ne? V podstatě. To je drsný docela. Teď jsem spadl. Proč jsem spadl? Aha, musím sem konc. Tak, kam pak mě zavedeš teď, orlíku? Navažte dvakrát třemi orlými lety. Aha, dobrá. Tak to jsme zvládli. Proveďte skok důvěry. Fajn. Jo, máme se vyhnout všem překážkám. To já než jsem si to přečetl, tak už jsem narazil, tyjo. Tak to je trapný. A je to škoda, no. Kde jsem to mohl úplně krásně mít. Já si myslím, že to není vůbec těžký. Aha. Tak tady bych asi narazil.
Jako ono, když vám to takhle udělá překážky přímo před nosem, tak to je docela průser, no. Dobře. Je to celkem jedno teď, ale... Škoda, škoda. Ale nevadí, nevadí, máme aspoň 2 ze 3, což je docela paráda. Takže pro druhou kapitolu The Betrayal jsme získali pravděpodobně orla. Jako druhé zvíře. Což si myslím, že je docela fajn. Ratona quieto. Ratona quieto. Blue coat. I've sounded the alarm. Did you see a spirit? Are you all right? I never felt better. Zbraně a síly lze navolit do rychlého inventáře. V menu kolečka zbraní to pak lze přenastavit. Jo, jasně. Co jinýho tady potřebuju? Nějak luky ani tak extrémně ne. Put some muscle on it, you lily-livered cod! Tak tohle je krutý, dámy a pánové. Jo, my můžeme až takhle drsně jako to, jo. Wow. Tak to je dobrý masakr. They're crazed savages, kill them or Washington will have our heads. Or at least mine. Cíl pro orlí zabití. Wow, něco takového existuje. Tak to je krásný. To je trapný. Zabijte všechny stráže a zůstaňte nepozorovaní. No, já se nechám zabít a zkusím to ještě jednou. Ale. Tak co, killni mě, dělej. Hop. No, konečně. On se mačkal kvéčko, ale asi měl dát asi něco jiného. Podržením kvé, aha. Nobody here at all. I don't see a damn thing. Tak já nevím, to nefunguje. Jo, už ho mám. Jo, zabijte všechny 3 a zůstaňte nepozorovaní, tak to nejde podle mě snad ani. Tak šup, killni mě. Ještě dáme poslední 3. pokus a pak se na to vyprdnu. Ne, to asi nebude jen tak. A mohl bych spíš začít odzadu, já si myslím, že to je asi úplně nejlepší, protože ti 2 tam běhají pořád dokola. Ti 2 běhají pořád tady do kolečka a tamhle ten co? Ti na mě furt čumí, takže to je právě ten průser. To je potřeba ho právě sestřelit až tady. To je blbý tohle.
Tak. Prvního killnem takhle. A rychle nahoru. Super. To by byl první fešák. Otázka je, jak sejmou ten zbytek, aniž by si mě všimli. Ne! No nic, prdím na to, to je těžký. No jako není to těžký, no ale... Já jsem spíš neměl vyloženě zabíjet pomocí toho orla. Já jsem neměl... tři orly zabití, no tak to je... To asi jen tak nedopadne. A jako babrat se s tím tady zase nechcu. To si můžu udělat mimo kameru, že jo, tyhle ty synchronizace. Každopádně... Teď nic. Tam se musí dobře naplánovat koho... Koho kdy jak a v jaký čas. No, o, až tak jo. Jo, ale my můžeme taky nahoru. Celkem jednoduše. Zabijte Franklina pomocí orla, jo. Tak fajn. A teď si říkám, proč já blbec vůbec jako tady skáču po těch střechách. Když já můžu úplně jednoduše. A je to. A tohle je naprosto luxusní ten orel. Wow. Prostě lítáte si úplně nahoře. Nikdo u vás nemá ani šajna. To je z vás totální zabiják. Ale toto je prostě asasín na druhou. Wow. You. And where I don't understand. Who am I? Why did Arnold say that you could help me? Is this me? It is. This is myself. I've come to myself. My God, what have I done? I don't care for those who meddle in my plans! Away! Máme použít naše síly? OK. Dobře, pořádně mu naložíme. Let this singe your flesh. Oh. Dobře. Takže tentokrát ho asi jen tak nedám. Takže teď to chce vlka. Dobře. Mě by totiž jenom zajímalo, jak... No teď jsem na ně poslal vlčí armádu a to jako asi moc nepomůže. Takže musím jednoduše zase navolit vlka tady. Escape as best you can. Oh, what the fuck? Desynchron, au.
Takže evidentně se moc utíkat neměl. Escape! Escape as best you can! Why did you disobey me, my son? Your mother cannot help you now. To mě spíš připadá jak už nějaká finálová scéna. I wanted to protect you. Ale to zatím rozhodně není. You failed to save your village. You failed to save your mother. Never again, Radon Hagedon. So we're falling away. Falling away. Falling away. Tak, vezmeme si pár jablíček. Radon Hagedon. What happened? I had him. I had Franklin. Then Washington. I do not know. Washington? Maybe I don't have to free Franklin from a prison. I have to free him from Washington's power. Young man. Do you need a doctor? I found an ally, Radon Hagedon. Samuel Adams. Yeah. Do I know you? I know of you, sir. You were the famous man with the wolf hood. I admire the work you have done and are doing now. We fight, but times are hard. We could use your assistance. Come, Radon Hagedon. We should all get out of here. We found a place that is safe. Takže fajn. No, já mám zase pistoli, takže já si navolím. A nechci vlka téčkem. Já si navolím orla. A zmizím pěkně z dohledu. Vlci tam někoho killnuli. Wow, tak to je dobrý masakr toto. To je hodně dobrý masakr, dámy a pánové. Takovýhle cestování po městě, to je úplnej lahodinec. Akorát musím dávat pozor na životy, že jo. Objevte artefakty jasné vzpomínky roztroušené po Bostonu. Nemám s tím problém. No, tady něco je. Byla synchronizována další vzpomínka. Paráda. Otázkou je, zda jich je víc. No a koukám, je tady hodně pokladů, hodně truhel, takže to si můžu udělat mimo kameru. A s těma schopnostma, co už mám, si myslím, že je to vodost, ale vodost veselější. Takže rychle odcestujeme k misi. Ať můžeme pokračovat dál v příběhu. Návrat k odesílateli. Červenokabátníci jsou fakt naši spojenci. Sally, if Franklin comes with reinforcements. Like last time. Radon Hagedon. I'm told you're an extraordinary hunter. Able to track anything or anyone. I do my best. I could use such a man. I fought for years in the cause of freedom. I thought that Washington would lead us to a new age. But he turned. I had to start again. Sadly, our second rebellion is faltering. Sir, we're out of gunpowder. We must leave Boston. We'll be crushed altogether. But I wish to free some comrades to bring with us. The loyal boys, all of them. But this time, we must avoid being surprised by that murderer, Franklin. If I had a man, I'd track Franklin down while we attempt to free our friends. Would disorient the Bluecoats and ensure our success. I have my own reasons to get Franklin. Capital. We have an accordance of desires. From time to time, we get important information from this tavern right here. Your appearance draws attention. But
If you're able to mingle with the denizens, you should be able to discover Franklin's movements. To bylo drsný plánování, úplně jsem z toho ucák, jak to bylo napínavé. Ale tak každopádně náš cíl teď známe, takže se k němu stačí jenom dopravit. Aha, nádhera. Tak se mi to líbí. Aspoň rychlý cestování, dámy a pánové. Olalalalala, co pak to tady máme za bordel? Oh shit. Tak to ne. A už jich je tady zase plná prdel, což vůbec není dobrý. No, chlapci jsou lehce zmatení. Otázkou je, zda po mně půjdou dál a dál, nebo ne. Au. No pěkně po mně šijou, což vůbec není dobrý. Ale jak vidíte, úplně krásně můžu utíct. Z boje, teda aspoň pokud mám životy. Super. No a teď se můžu teda opět vrátit zpátky. Alespoň doufám. Ty a zase jsou tady všichni. Počkat. Vlk. To je ono. To je přesně to, co potřebuju. Jako být se tady s celým Bostonem, to nemá smysl. Care for a game? It's much better than cards, don't you think? I remember. Hey, I am trying to concentrate. Fine, just being sociable. Sheesh. No dobrá, takže dáme si taktickou mapu. To by měla být T-čkem, ne? Čekaj, jak je taktická mapa? Ježišmar, snad to nebude takhle blbě. Dobře. No, takže mezi tím někdo přišel. Aha, o to šlo celou dobu. Jiminy, old Franklin sending me out with another message. Oh, you're in for it now. And here's the worst of it. The message is for Putnam. Christ, you're a dead mackerel. Right. With either of those two, there's always some reason to end up flogged. Franklin will give you the lash, and then Putnam will try to outdo him. Something big is up. Only one ale for me. I have to get this to Putnam's lieutenant, or it's the whip. Or maybe worse. To není možný, že bych to nestih. Vo vteřinu, jo, to si děláš. Well,
I must carefully steal the message. Ty vole, já už jsem ji vyhazoval. The Royal Granary regretfully announces that flower allocations will not be made this week. Zas tady mají čokly. To není možný. No nic, no. The Royal Granary regretfully announces that flower allocations will not be made this week. No jo, kluci, ušatí. Dobře, pár fišáků jsme sejmuli. Je dobrý, že mu nepřišlo divný to, že mu tady umřeli jako vojáci. Hop, hop, hop. Super. Wow, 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 ten na mě zvětřil. Jsem se lekl, že jde mým směrem, ale naštěstí v pohodě. Krása. Tak se mi to líbí. Ale no tak. Pěkně si počkáme, protože mám pocit, že on se stejně otočí. Zajímavý, že se nenaskakuje timer, když od něj jsou otočený kamerou jinam. No teď to budu muset vzít na jeden zátah. Evidentně a... No, máme se přiblížit k cíli, takže fajn, ale tentokrát budu muset asi trošku zariskovat. Ale jenom drobet. Oh, dadák, tohle není dobrý. Tohle už je lepší. Nevím, kam fešáci jako běžej, ale... Trošku mě to komplikuje situaci, protože budu mít po cestě a to se mi nelíbí. Takže to uděláme úplně jednoduše. Nazdar. Tak musím vypadnout hodně rychle. Dobře. Akorát jsou v trošku jiný uličce. Ale to se dá všecko spravit. No, dokonce se mu nadběhl, což je dokonce o dost lepší, než jsem doufal. Tady oni někoho utlačujou, zdá se, tak mu asi pomůžeme. A nemáme třeba nějaký podúkol? No, dvě soupeřové figurky, tyjo. Já už jsem fakt jsem to dál zadával, ať to přeskočí a ona konverzace skončila zrovna, tyjo. To je úplně na schvál.
Tak jo. Oh, la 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 la. Dobrá, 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 rychle sem. A hop do kupky sena. Že by to bylo tady. No vůbec bych se nedivil, protože tady je to samá barikáda, samá stráž, takže... No, nechtěl bych to rozhodně dělat víckrát, to. Takže teď musím být hodně, ale hodně opatrnej. Cíl dorazil na místo určení, to je jako vážně. Tady nebylo... Aha, my jsme mu měli ukradnout dopis z kapsy. To si děláš srandu. A já ho tady sleduju jak odsas celou dobu. To je jako vážně? Jako really, jo? Já ho tady celou dobu sleduju jak odsas. A já jsem mu měl ukrást dopis, blbý. General Putnam, there appears to be a misunderstanding regarding our respective positions and authorities. A personal meeting is called for at the docks tomorrow, 10 at night. The usual sentinels will secure our safety. Yours, Ben Franklin. Putnam doesn't get this message. I will miss my chance to trap Franklin. I must return it to the messenger's satchel. No, mě by spíš zajímalo, kde ten opičák je teďka. Tady je. O, parádička, nebylo to tak zlý. No a teď už se jenom musíme dostat... kam si? Semka k tomu zelenému místu. Tak teda dobrá. Ne, vlky ne. Proč to furt dělám? Akorát tentokrát použijeme orly. Nebo schopnost orlí. Wow, se tady staví Titanic nebo co? Ne, to je trošku jiná doba, ale tak... Jako lodička je to docela slušná, heleme se. No, myslím si, že tohle je přece jenom rychlejší. No a bedínka se taky hodí. Získány dva šípy. Maximální, bla bla bla.
zlikvidujte stráže dřív, než dorazí Franklin s Putnamem. Tak jo. A zabijte stráže během časového limitu. Tak to nevím, zda se mě podaří. No, tak to asi resetnu. A začnu spíš s tím strážným. Šup, desynchron, to je ono. A začnu s tím strážným v té obtížnější pasáži. Dostat se tam k tomu druhému vocasovi je mnohem lehčí. Takže, prvně tadma. Tak, a teď máme 20 sekund. Což by mělo být celkem v pohodě, si myslím. No, to říkám, sakryš. Dobře, takže vrátíme se zpátky. Who are you? General Putnam is unable to meet with you. What? Well, this is absurd. Washington will hear of this. King Washington. His Majesty has removed himself to New York City to deal with the rebellion festering there. Removed himself? Why wasn't I informed? General Putnam asked me to deliver this proclamation from the king. This attests that Israel Putnam is heretofore to... What is this? From now on, you take orders from Putnam. Me? Take orders from him? I suggest you show me some respect, sir, or I'll have these men shoot you down. Sentinels! Sentinels, but... Oh, shit. Oh, FQ, dobře, musíme mačkat. Pronásledujte Franklina, ale... Já nevím, jestli ho máme zabít, nebo ne. To je rychlej mrzák. Hold still. Come with me. Oh, my God, what have we done? I became a monster. It was as if Washington had some great power. Come on. He clouded my mind. I don't want to hear it. Come with me. Are you taking me somewhere to be killed? But I can help you now. You have to understand. It was as if my very thoughts were controlled. I simply could not think for myself. Nie, to jasný. Don't kill me. Not now that I've come to my senses. I did monstrous things. Monstrous. I repent. I was literally a different man. My stars, these animals do your bidding. Astonishing. Jo, to je ohromný. Každopádně... Hejbní kostrou. No, sláva. I let you live. My only wish is to atone for my wickedness. I will devote every moment to destroying the king. How? My dear man, I can be of enormous benefit. I served at Washington's side. I know his habits quite well.
We will speak to Adams about this. Návrat k odesílateli. Mise dokončena. No, aspoň jeden bod. Škoda toho prvního. Tak jo, dámy a pánové, já myslím, že pro dnešní díl to bude všecko. Začínám se nám to tady pěkně zašmodrchávat. Zdá se, že úplně všichni byli ovlivněni Jablkem Ráje. Takže nejednají ze své svobodné vůle. On je prostě ovládá. Takže pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, vpravo dole máte okno s odběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí, vpravo nahoře okno s playlistem na celou tuto sérii, vlevo nějaké dvě okna na předešlé hry, které jsem hrál, a dole v popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku a na stream. Tímto se s vámi loučím do dalšího pokračování DLCčka do Assassin's Creed 3 The Tyranny of King Washington, se budu těšit. Čau.